Je to úžasné, zvládli jsme to skutečně. Jsme úplně na vršku a jsme unavení. Takže já se dodat Marsku. Doporučujeme Mars za 1180 skop. Skvělá volba. Tak si dopuštíme flašky, tady hodná paní nám dopustí vodu, takže super. Máme za sebou 68 kilometrů, ale máme to. Masovky máme prakticky dojezený, oheň je uhašený, no a my už za chvilku půjdeme spát, natáhli jsme se tady plachtu. OK, tak jo, už je nějakých 7 hodin 55 minut, vyrážíme směrem do Blanska a odpoledne už se vracíme. Právě jsme tady v Bile a nakoupili jsme si nějaký úžasný pečivo na snídani a ještě jsme si koupili úžasný farmářský tučný mlíko a je výborný.